Ahoj, vítejte u tohoto dalšího dílu. A dneska jsem tu s... Tadeášem. A lolo. Takže můžeme jít na to, dneska je to už... osmej díl. Osmej. Ano, jo. Osmej. Takže, tyjo, to teda, jo. Jako osmej díl to bylo, to teda... Ježiši, ne, tohle je hrozný. A co, jako, je hrozný. Tak se podívej na mě, jak vypadá, to je hrozný. Kluk, dobrý. Vypadáš nahoru hezky. Uh-huh. No, jako, já když jsem holka, tak to asi ne, když jsem kluk, tak... To vypadáš hezčejc než v reálu. No to asi nevím, jak vypadám reálu, to je ten pořád. No a tady máš Ravena. Tady máš Arrow. Kam padáme vůbec? Jep. To je dobrý. Ano, že jo. Pak mi říkejte, když tak. Mhm. Jump. Jump, Hančo. Teď? Ne, ještě. Já bych nemohl, kdyby byla Twitch, ta youtuberka, víš? Protože ta Frey trolu na youtubery. Teď co? Bys proč, a nejenom ona. Bing, vyskočila. Teď asi. Teď. Pokud se tento díl bude líbit, záleží na lajcích a díky moc za minulý díl s Tadeášem, bylo to super. Je tam 5-6 lajků, myslím. To je úspěch, protože Fortnite je fakt dobrá série a asi bude několik dílů, jo? Bude. Dobrý, prosím. Já se to vyprošu 1 milion. Cože? Já nevím, kam jsem to letěla vůbec. I já mám pistol, hnedka takhle krásně. Můžeš už je tady, jo? Já mám pistol. Ale tady si můžu něco vylosovat. Je. Yeah. Okay. Někdo jde ke mně. Yeah. Pojď sem. On nemá nic u sebe. Really, nigga. Hej, to je zmetek. Tak pojď, na tebe teda jdu jako. Je strudla. Okamžíček. No, už není. Dávám si shieldy. Mám velký lektvar. Dobře, se ještě zavřu ty varu, tak to je opravdu kvalitní práce pana, ještě se zabiju, kvalitní práce pana majstra. A tady někdo sakra je, sakra. U tebe? No, u mě. Buď ráda, že jsem byl u tebe. Jo, to jo. Jinak bys už dávno byla mrtvá. To jo. Jak bylo to zadarmo. Na boje do obrokovníka. Ne. Hopla. Jo, tady si stavěl možná. Ne, my už jsme ho zabili, tak. Už jste ho zabili? No, tady šel po naší kramušce, teda hlavně tvojí kramušce. A já jsem přišel a nevěděl jsem, kde je. Ona mi to oznámila, kde je, tak já jsem přišel a šel jsem jí na pomoc, ani knotol a já jsem dal hlavu z kumpel. Já vůbec neumím chodit! No, to ani nemůžu hrát. Ani hrát, no tak když jsem mu dal nějaký hity, jo, ale... Uí, já jdu sem, je to dobrý na schopu. Docela blbý,
Pojďte do mysli, to je tady ne, tak. Dáš do musíš dát do popisku, kde se stáhnu tuhle hru. Protože většina hráčů, která... Jako já? Tak kdo jiný, kdo je asi. Já nenatáčím, takže já ne. No tak jako já, jo lidi, tak vám dám do popisku videa, hru je zdarma. Je free, je stáhnej, to jiná, jako... Oni to zbijou, ne? Tam... Tak jako... Ale někdo to třeba neví, kde se to stahuje, víš? No tak já jim to taky tam dám. No, jo. Jo, a by the way, kdo je tady nováček, stačně tam, myslím to, tebe to míno. Těž palety. A neber mi ty houby. Já budu potřebovat. Já chci houby, Jano. No co, asi. Já chci houby taky. To je něco fialovýho. Ale já mám stejně slurp juice, který stejně vypiju. No to mi nech, tak. Já jsem vypil slurp juice, jako. Vážně. Jo. Já jsem si ho měl totiž šetřit, no. Měl jsem prostě takovej. Jsem šetřil ne, věc. Neměl jsem šetřit. Aha, dík za bročku. Really, nigga? Wow. Je jablka. Takže. I když mám 100 životů, takže nepotřebuju. Si dropnu, kámo, a hezky tohle jsem nová. Je to na něco fialovýho, tak já se postavím. Pohoda. Tyjo, jako tyjo, to je normálně. Střílím. To nemůžeš ničit, bohužel. To je svůr, tak to nic se mi bude hodit. Tak. Budu mít 20 pět. 7, 5, 5. Je. Další svůr. Ty vole. Čak jo. Tak si ho taky sebrám, že? Tak si ho ve mě, jestli chceš. Já ho nepotřebuji. Já jsem asi se našel. Je, tohle potřebuju, díky. No, tak to si vezmu taky, ebičkej, ne, sakra. Ale tohle si jenom vezmu. A tohle si vezmu místo pistolky, je, tak. A mám všechny zbraně, které potřebuju. Hezky. Zóna, mám vlastně v kruhu. No, no, asi umřeme. Umřeme, jo. Asi no, na to, že jsme v kruhu, tak umřeme na 100%. To radí, že to je hosta. Takže zase, pokud to stihnu upravit a vydat co nejdřív, tak... Tak ti na to dám like. Mhm. A zase 10 likeů. Na... To daj. Lidi dali hype 10 lajků zase. Já teď budu potřebovat hodně nábojů. Za mou kvalitní úpravu 10 lajků, jo. A, pičky. Za tvojí kvalitní úpravu nejvíc se mi líbilo, jak jsem tam říkal. No já jsem nejlepší, aby jsem prostě dal to. Jo, já to dělám. To bylo nejlepší. No, ukradni mi to chodně, mě to wow. No, když je to čorkní, no. Pravdu. Nechajte no. Za mnou, prosím. To míno, nechajte za mnou, když za mnou. Ok, kde je Míša? Míša je taky za tebou, takže... Ne, on je za tebou. Ne, on je za tebou. Hančo, já to mám nejrychlejším způsobem, koukej. Víš, jak mi máš říkat, že jo. To nevadí, když mám. A mě to vadí. No tak to nevadí snad jiným lidem, ne? Do pičic. Ale já bych se jí zkoušel. Zatím to nevadí. Já se nebudu krát.
Tak? A to... No, tohle, tohle... Nemáte někdo do SMG? A tohle... Ahovička. Míše, nemáš SMGčko? Vypadlo ti? Pedne? SMGčko asi ne. Ne. Nemám. Takže... Já potřebuji do... Lidi, dáte hype, 10 lajků, lol, lidi, já vám teď zatancuju, jo? 10 lajků je to. Já se přidám, počkej. Já se taky přidám. Ale já mám originálnější tance. Tak. Já jenom čekám na ten snipe. Takže 10 lajků a bude další díl. Ach jo. Možná i se čtvrtým hostem. No možná. To bude kdo? No jenom možná. Chcem tady budu párat hlavu, tyjo. Ty jsem zvědavý, jak to se stříháš. No se stříhám to perfektně. To jsem zvědavý. Jo. No. To bude můj kvalitní zpomalený záběr. Mm-hmm. Hej, houbičky. Můžu se zeptat. Hej. Kolik máte dřeva? Au, to mě dostříli, bachet. Bachet, jsou tady. Já jsem toho obestavil, takže... Nechoď tam. Tam. No, vy jste tak inteligentní. Blokujte mě, mě to vadit nebude. By the way, běží sami. Krupaj! Ne! No, jak to můžete mě přestat? Já to nedělám, to dělám píše. Au. Vole. No, děkuji. Tak nic. Tak jdem. Jo. Ještě jednu hru a potom to zapíchneme. Pro dnešní hru. Jo, nejspíš jo. Tak se dejte dva. Tak si dáme Duma, no. Cože si dáme? No dáme si... Hančo, vyber tam Dua, prosím tě. Jaký Dua? Vidíš to squats tam? Tohle budu muset střihnout. Vidíš tam to squats? Ne, tady! Dolů doprava. No, dolů doprava. A tam je squats nápis. Jo, to nemůžu kliknout. Klikneš. To teďka. A dej Dua tam. Dallas. Duos, takový to Duos? No Duos, no, no. Jo. Ty to vidíš? No konečně. Ty to vidíš? Já to vidím, ano. A dej Don't Feel ještě. Klikni na to Duos ještě jednou a dej Don't Feel. Vždyť to je tak... Chápete to, já to nechápu. Jaký Don't Feel? Dolu doprava a dej tam Don't Feel! Pane bože. Mám tě pozvat radši, to bude nejlepší. Feel, no. A teďka... Don't Feel tam dej a dej, no, no konečně! Dobře. Seš tady, super. Ano, jsem tady. Tak jo, to je asi poslední hra, asi už to zapíchneme pro dnešní díl. Odešel tady až. Odešel. Mám si dát prý, že Dua nebo co? Říkal. Uh-huh. Kam padáme? Nevím. Tak někam označ. Tohle. Ale ho ne, radši ne, tak tohle. Kde? Skáčem. Jo. Skoč. Já už skáču. Se tam lidi nebudou, ty krásu. Budem skáčet docela dost lidí, no. A se ti poklesnou FPSka. Nejspíš jo. Protože tady je, jo, ježišmarja. Se bude brutál, já to tam vylučím co nejrychlejc. Ale proč zrovna až teď do toho lesa? Do lesa? Proč? To je bezpečnější. Seká se ti to? No tak mimochodem. No. Já se spadnu na stromy do prčíc. A ještě se zabiju, opravdu kvalitní práce jako. O
pobičky. To si vem, jestli chceš. Máme 15 minut, no, takže to vyjde na tak nějak 20 minut. No, ale tady si vynutím co nejvíc věcí, protože potřebuju mít ten správný loot. Ročka. Hančo, mám pro tebe bročku, jo? Jo. Jestli chceš, na. Já mám ale pistolku, já mám tohle. Tak dej bro, vem si bročku. Co to bylo? Co to bylo? Nevím. Aha, možná někdo hodil granát. Ale nejsem si jistý. A sakra. Jdem radši odsud. Protože už jsem se prozradil. Jak? Jsem zničil velký strom, víš. A proč? A tím se prozradíš. No já vím, že s tím... Je houbičky! Nej, nech mi ne! Si nějaký démon vězníme. Nejdeme náhodou špatně. Jen tak mimochodem. No do zóny, pojď za mnou. Počkej, možná jdeme dobře. Ježiš, tak. Ale nevím. Tady jsou houbičky, pojď si nazbírat houbičky. Ne, já už mám dost shieldu. Já mám málo shieldu. Ty, moje angličtina, to je... No tak jako kdyby se slyšel to, co jsem řekla, tak jako... Co by si o tom lidi pomysleli asi? Nevím. No tak nevím. Aspoň to tady mám. Houbičky. Super. Takový krásný loot mám. Co tady... Nasledím šed houbičky. Co tady beru houbičky a budu mít už 100 shieldů. Hej, ty mi ho zabereš, neber mi ho. Hej. My jsme po na tom samém místě odkaď. No, a jdem, radši padáme. Není štěstí, no? Já jenom těžím jenom málo, protože z toho padá potom... Není to celý! Protože zničil jsi... Víš, mi jsi prostě zničila celý to dřevo. Protože to ničíš taky. Ale ne celý. Koukej. Jak to těžím. Takhle jenom. Tak no. Jdem. Já si tady se nebudem bavit o dřevách a jdem. Si, vem si do ruky zbráně. Jdem chodem, jo. Pojď, já nezapomínám. Tyjo, 20 minut, no lidi, já se vám to nemusím čekat, ale budu tak dlouhý, že se s tou pokladíte. Ne, to ne. Stačí videjko, ví. Ooo, taková krásná budova tam. Jsem tam? Ne, asi po nás jde zóna, takže radši padáme do kruhu. Je. Už pojede za chvíli. Jo, za 5, za 4. No, už jede. Jo, už jede. Myslím, že nás za chvilku zabijou, protože já moc nejsem zkušený ve Fortnite. Já už vůbec ne, jako já to hraju dneska poprvé. Takže jako nemáš co čekat. To snad to nějak perfektně se stříhám. No, to hlavně. Tak pojď dál. Pak to tam je nic. Tam je takhle nahoru do toho baráčku. Můžem. Tady na to? Tak pojď. Jestli tam někdo nebude. No nevím, nevím. Kdy? Alak. Myslím si tu zbraň.
dveře. Takže tak si to tady ne. Je to těžký. Tak jdem dál, ne. Radši. Hej, počkej na mě, ale... Takže pokud tady u toho videjka bude několik, tak... Tam nepůjdeme, že ne tam, no. Můžem tam někdo není. Jdem. Zo... krupa. Jdem do kruhu. To? Ale ho ne. Jo, je. Kde je kruh? Ty ho nevidíš. Jo, já už vidím tu zónu, ten kruh nevidím. Tak dělej, že zóna se úplně zrychluje. Do prkna. To stihneme. Jo. Pojď sem, kam jdeš? Do kruhu. Já to udělám jednoduše, lidi, koukejte na majstra. Tam nechci lutit zrovna. No, tak. A pojď, já jdu tu. Tady je čestka. Víte se, lidi, zkusím co nejrychlejc vyběhnout. Co nejrychleji tu čestku. Já už na tom jdu. Dělej ale. Okamžitě. Já jdu pro tu truhlu. Stihnu to. Ne, pojď pro ně, to nestihneš. Stihnu. No nic moc věcí, dobrý. Ne. A jak jsem to stihl, je takovej hype. Dělej, okamžitě přidej. Já jsem v kruhu. Sakra, ale já jdu za tebou, kde jsi? Já už tam budu! Tak dělej. No, neboj se. Cože, já jsem to stihl tak jako. Tak to bylo. Lidi, viděli jste to, jak to bylo těsně. Já jsem myslel, že zemřu normálně. Já jsem blízko u TT. Já radši upadl, já jsem blízko u TT. Tak nevím, kam chceš teďka jít. No, do těch baráků tam. A tam asi někdo bude. Nechleči než já. Jak chceš ty, pokud tam chceš jít? A tak jak tam si jinak budeme, kam chceš jít? No nevím, tak zkusíme to prohledat, ne nebo co? Ne, jdeme jim, pojď tu. Zavřu radši. Proč? Já nevím, já jsem potom stal nervózní. Lolo je z toho nervózní. Dobrý, no. Můžu udělat nějaký efekt, jako... No potom mi se tam dál. Dobrý, no, jako kvalitní práce. Mám si do ruky zbraně, hanču. Co tu tady mám vlastně? Port? Je, to je nejlepší. Hančo, pojď. Jdem do... Pojď sem třeba. Já mám nejlepší věc. Co střílíš? Hej, tak jdem radši dál od té zóny, protože už pojede zónu za chvíli. Jdem do kruhu. No. Aby jsme se dostali do kruhu. A sakra, tam si někdo stavěl. Už to vidím tam. A čo umíš střílet vůbec? Potichu do těch zóny. Já stejně slyším plnou hru na plný pecky, takže... Už tam budem, k tomu autu asi tam. Tady nikdo není, jo? Jsou tady otevřené dveře. Je počerčí, dej se tady, ale počerčí potichu. Jo, dobře, my tady kempíme teďka. Jdem dál. Můžeme, radši taky zavřu dveře tady. Není štejný. To jsem já, ježišmarja. Teď já tak není nic, není. Není. Vždy zóna, dobře, že se v kruhu. 26 minut, no, kolik je 21 hráčů tady je? No dělá také, či už mi se těž. Pojď dolů. Tu skočíš. No vidíš to. Kam půjdem? Nevím. Půjdeme tam? Můžem. Stru jenom kolik minut?
Ještě tady takový postav něco trochu. Já ne, no tak jo. Tam jde zóna. To stačí nebo ještě mám se postavit? Tam jo. Tam jde akorát zóna, vidíš, už je takovou. No vidím, no. Jdem radši. Tak jdem dál? Radši, no tady je Rusty Diamond. Nej, to udělali po posledním updateu. Vlastně to Dusty Divot. To říkám lidem, no. To Dusty Divot celý úplně teďka rozšířili, že tam je teďka velká díra. Pojď dál, takže... takhle se bude zóna stěhovat. Stěhovat? No se pojď dál, tak jako já si říkám moc... Ajaj. Co je? Tady se někdo staví, vidím to až odsud. Kde? Vidíš to, tamhle. Jak ukazuju tady. Vidíš to? Jo, něco to vidím. To není úplně dobrý, Hančo. Dívej se, dívej jo. Na mě. Tak jdem dovnitř? Tam se schováme, radši tady budem, protože... No, tam, tady jsem to neměl stavět. Můžu to nějak zbourat? Asi nemůžu, co? Tady jsem to neměl stavět, no. Takže no, zóna po nás půjde. Tak pojďme dál, pojď. To jsem taky, inteligent, že to postavím tady, tyjo. Já už si chci přestěhovat radši. No ale bacha na hráče. Oni jsou docela dost agresivní. No jasně. Aha. Tam je někdo u mýho portefortu. Hej. Dešmejt jeden. Au. Hančo, pojď za mnou. Dělej. Říká, že vůbec stavím. Pěkně, pěkně. Teďka mě ne, teďka mě ne, počkej no. No tak nic. Já to musím zvládnout sám. Tak. Pokud toto videjko nebylo, teďka přišel Kuba zrovna, takže asi už tohle ukončíme. Takže pokud se toto videjko nebylo, určitě to olajkujte. Samozřejmě pokud bude víc lajku, tak může i s Kubou natočit. Ale tak zase někdy příště u Fortnite, takže ahoj! Ahoj!